dovolte, abych vás všechny přivítala na dnešní odpolední akci. Jedná se o rozloučení s našimi deváťáky, takže jsem velmi ráda, že je tady můžu všechny přivítat. Ani nevíte, jak jsem ráda, že je vidím v takových nádherných oblečcích. Tak kdyby chodili třeba celý školní rok, tak to by byla úplná paráda. Moc vám to sluší. Vítám tady všechny rodinné příslušníky, vítám tady také naše současné i bývalé kolegy. A jestli dovolíte, deváťáci po jednotlivých třídách si pro nás připravili krátký zábavný program. Takže já bych teď nezdržovala a předám slovo dál. Naučili nás číst, psát a počítat a bez toho bychom se teď neobešli. Od té doby uplynulo hodně času, hodně spolužáků přišlo a hodně odešlo. I na ně si občas vzpomeneme. Velký dík patří naší třídní učitelce Evě Volouchové za to, že to s námi 4 roky vydržela. Musí mít opravdu pevné nervy. Chceme zkrátka poděkovat všem, kteří nám předali své znalosti a snažili se z nás vychovat rozumné lidi. A vzkaz pro mladší generace, školu se nám odpálit ještě nepodařilo. To už je na vás. Loučí se 9. A. Sinus, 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 s
alegria, Magarena. Hospital.
je to tady. Etapy se promítají a náš 9. rok povinné školní docházky se chýlí ke konci. Sice již dávno nejsme v původní sestavě 23 dětí, jako to bylo v první třídě, když jsme seděli v lavicích plní očekávání, přesto můžeme hrdě říci, že máme naprosto báječný kolektiv. Vyspěli jsme do krásy a rozumu, ale už předbíháme. Pojďme to vzít hezky od začátku. V první třídě nás hřele přivítala paní Severová. Tu později vystřídala paní Vetešníková. Blízkým se nám brzo bezistalo čtení, psaní a počítání. A než jsme se nadáli, už i druhý rok se přehoupl do mlhavých vzpomínek. Poté přišla třetí třída spolu s úžasnou paní Máčalovou. Neměla to s námi snadné ulídat bandu 8letých nezbedníků, ovšem zvládala ukázkově. Do lavic jsme pod jejím vedením usedali ještě ve 4. a 5. třídě. Mnozí z nás neudrželi slzy, když se s námi loučila naposledy. Opět starší a poněkud vystrašení z neznáma jsme po letních prázdninách nastoupili na druhý stupeň. Všech obav nás ale i hned zbavila naše nová třídní učitelka, paní Švestková. Při pohledu zpět do 6. třídy bychom velmi rádi zmínili, že také ona s námi leco zažila. Strasti, radosti, smích i úspěchy. Byla tady pro nás, ať se dělo cokoliv. Jsme jí za to neskutečně vděční. Ostatně nejen jí, ale taktéž všem, kdo měl za ta léta možnost. Máte náladu, tak klidně se přidejte k nám a zpívejte s námi. Děkujeme. Yeah.
Vážení rodiče a učitelé, dnes je ten den, kdy se naše devítileté putování po školních chodbách blíží ke konci. Je to chvíle, na kterou jsme dlouho čekali. Díky vám jsme se naučili nejen literaturu, matematiku nebo historii, ale také jsme se učili žít, respektovat druhé a snít velké sny. Vaše znalosti a vášeň pro výuku nás inspirovaly a motivovaly k dosažení našeho potenciálu. Dnes přicházíme na konec této kapitoly našeho života, ale zároveň otevíráme dveře novým začátkům. Náš společný čas zde, v naší škole, nám dal pevný základ pro budoucnost. Věřím, že díky našemu vzdělání a podpoře, kterou jsme dostali od našich učitelů a rodin, budeme schopni čelit výzvám a dosáhnout svých snů. Takže ještě jednou vám srdečně děkujeme. No pojď, Tome, pojď! Já teďka musím porazit tureckého, to neučitám. Tak pojď, malej! Hej, Magdalena!